Zdravím vás v novém roce 2026 a není nic lepšího, než si určit nějaký tón nadcházejícího nového roku. A přesně o tom si dneska povíme. Dneska vám budu ukazovat, co vlastně já dělám na začátku roku, tak abych si přivolala ochranu a nasadila nějaký tón, který chci v roce 2026 mít. Ukážu vám drobný kouzla na ochranu, drobný jednoduchý kouzla na prosperitu, nějaký určování cílů a co ještě budu dělat. Takže se na to rovnou vrhneme a začínáme rovnou tím, co mám tady připravený na stole, což bude spell jar neboli sklenice s kouzlem, dejme tomu. A k tomu budete potřebovat pár jednoduchých věcí, většinu najdete v kuchyni. První je nějaká sklenice. Já vám tady na ukázku různé sklenice, které můžete použít, je to úplně jedno, hlavě, ať je to nějaká sklenice ideálně menší. Jo. Mám tady skleničku, ve které mám svěcenou vodu, můžete použít takovouhle maličkou, to bude úplně nejideálnější, protože čím méně prostoru zabírají, tím více jich můžete mít. Jo, ale zase na druhou stranu je musíte někde sehnat. Já jsem si do téhle nabrala svěcenou vodu. Pravděpodobně si dneska pojedu pro další. O tom ještě budu mluvit. Mám tady sklenici od koření, nebo jako koření od sušený pažitky, kterou kupuju v Normě. Nebo tady mám kelímek od kondicionéru z Laše. Jo, můžete použít cokoliv, jak říkám, tady mám ještě svěcenou vodu, tohle použiju na jiné věci, takže dneska to budeme dělat do téhletý. Já už jsem si jednu svoji připravila, protože ochranný kouzla byste neměli ukazovat druhým lidem, nebo vlastně jako žádný kouzla, který chcete, aby fungovaly, byste neměli ukazovat druhým lidem, protože když to druhý lidi vidí, tak z toho berou svoji energii nebo energii pro sebe. Za sebe to moc nedoporučuji, pokud chcete, aby to kouzlo vyšlo a fungovalo, ho komukoliv ukazovat. Já se taky vyhejbám ukazování na videích kouzel, které jsou pro mě. Je to lepší, sorry, nemyslím to nějak osobně. Takže si tady ukážeme jenom jako ukázku, jo. Nebudu jako dělat nic a většinu těch surovin tam ani sypat nebudu, protože nechci plejtvat, nemám ráda plejtvání. Ale co budete tady potřebovat, sklenici už máme, dále máme úplně obyčejnou kuchyňskou sůl, já ji mám prostě v téhle pixle, protože ji tam prostě mám, nevím, proč tam je propisku na psaní, černou nebo bílou svíčku. Tyhle jsem koupila v Tedy, který pálím, dobrý svíčky mají Tedy, dobrý svíčky mají v Actionu, občas kupuju v DMku nebo v Kauflandu, dejme tomu i v Pepku, ale většinou vítězí Tedy. Jo, takže doporučuju Tedy na svíčky. Fakt nějaký jako takovýhle obyčejný pokud nechcete žádný speciální, tak fakt stačí tohleto. Já jich spotřebuji extrémně moc, takže stačí z Tedy. A dále koření. Jo, koření je dle volby. Já vám tady teďka budu více popisovat, co k čemu slouží. Takže je na vás, co si vyberete, ale určitě vám řeknu, který doporučuju 100% a který doporučuju, no a který jsou jakoby více volitelný, dejme tomu. Jako první je hřebíček na ochranu, ten doporučuji 100%, ten používám i v rituálech k soli, jo. Dále je chili, jo, je jedno, jestli použijete chili, papričku, takový ty lupínky, nebo jak se to jmenuje, nebo mletý chili, prostě chili, to odhání zlý oko. Dále tady máme rozmarín na ochranu a očistu, ten 100% doporučuji, jo, ten byste určitě neměli vynechat. Jo, pokud něco vynechejte chili, vynechejte hřebíček, ale rozmarín 100% nevynechávejte, OK? Dále tady máme provencálské bylinky. Jo, to je takový můj malý lifehack. Proč provencálské bylinky? Protože v provencálských bylinkách je jak tymián, tak bazalka, která je taky jen tak BTV hodně na ochranu, stejně jako tymián. A pokud nechcete kupovat tyhle bylinky zvlášť, doporučuji koupit si ty provencálské bylinky. Tymián tam je hodně na sebevědomí, na ochranu, bazalka, na hojnost, na ochranu. Ona má takovou strašně pro mě svěží energii, takže bazalku, pokud chcete jenom nějaký koření, nechcete provencálské bylinky, tak 100% doporučím k tomu rozmarínu bazalku. Ty se určitě nevyhejbejte. Nebo pokud máte nějakou oblíbenou bylinu, samozřejmě si ji tam jako zakomponujte, jo, ale já vám tady dávám tipy na to, co používám já. Dále tady máme pepř černý mletý, ten je
je na odhánění zlého a na ochranu. Ten já taky používám ráda, protože je takovej víc spicy, tím pádem si říkám, že jako odžene všechno, co nepatří ke mně a k mojí energii, takže pepř určitě doporučuji nevynechávat. Potom tady máme bobkový list a bobkový list budete potřebovat 100% ideálně celý, protože na bobkový list budeme psát. Ten je jak na ochranu, tak na manifestaci vašich přání. Je to takový 2 v 1, jak říkám, mnoho bylinek se podobá, mnoho bylinek bude mít podobný významy, takže která vám je jako příjemnější, sympatičtější, tak tu 100% použijte a mně jsou sympatický všechny tyhle. Mám tady i jako kurkumu, která taky očišťuje, která ochraňuje. Můžete přidat i skořici, některý lidi přidají skořici, já teda nepřidávám skořici, protože ji přidávám všude jinde, ale můžete si tam přidat ve finále úplně co chcete, je to čistě na vás. Tohle jsou mnou preferované bylinky a teďka jdeme na samotné sypání. Do té sklenice, jak jsem říkala, já tam budu sypat jenom tu sůl, zbytek tam nenasypu. To vůbec nevadí, prostě jo, super, uklidila jsem si stůl a můžu se uklidit znova. Sůl doporučuji dát tak nějak na dně, pokud máte takovou tu větší sklenici, já nemám ráda plýtvání zdroji a takhle si myslím, že by to bohatě mohlo stačit. No pak tam prostě přistýpnete všechny ty, bobkový list zrovna ne, přistýpnete všechny ty kořeníčka, jo. Já nahoru dávám ještě vrstvu soli, ale ono se to stejně promíchá, takže to je ve svým podstatě jedno, ale pokud chcete, můžete to taky udělat. Pak si vezmete bobkový list, nějaký ideálně větší kus, jo, třeba takhle. Jo, a napíše se si tam ochrana mojí osoby, nebo ochrana mojí prosperity, ochrana mého domova. Jo, to bohatě stačí. Tak potom, když to máte hotové, tak tu sklenici zavřete. Teďka, když zavírám tu sklenici, já vždycky jako cítím, jak je silná, jak prostě z ní září ta energie a volám si Archanděla Michaela, protože co dělá Archanděl Michael? Ano, Archanděl Michael je patron ochrany a očisty, což přesně chceme. Takže si zavolám Archanděla Michaela, archandělskou vizualizací, ale já už si ho představuju tak, že prostě jenom stojí v jednom bodě přede mnou a sesílá jeho červenou energii všude do téhle místnosti, na tenhle stůl a do té sklenice. Takže si ho jdu jako nadechnout, dejme tomu. A to stačí, už je tady a řeknu mu: Archanděli Michaeli, prosím tě, posvěť tuhle tu sklenici, ať ochraňuje mě, ať ochraňuje můj domov, ať ochraňuje moji prosperitu. A to stačí. Jo, můžete mu říct něco sáhodlouze, pokud potom toužíte. Stačí mu říct jednu solidní větu, ale je to úplně jedno. Důležitý tam je ten záměr, který chcete. Poté si vezmete svíčku, kterou budete potřebovat, buď černou, anebo bílou. Černé svíčky jsou vysloveně na ochranu, takže pokud máte nebo jste sehnali černou svíčku, použijte černou, ale pokud jste nesehnali černou svíčku, použijte bílou. Jo, je to úplně jedno, ale černou nebo bílou, žádnou jinou ideálně. No, vezmete si zapalovač, který tady nemám, nebudu to pálit. Zapálíte a doporučuji, jak to vidíte tady, jak to mám tu drážku vydělanou, protože jsem to takhle měla nakloněný a zakapávala jsem tu sklenici, jo. Udělala jsem, jelikož tahle sklenice je velká, tak jsem udělala tak nějak kapky po tom vrchním víčku a pak jsem zakapala ten spoj tady na tom zavírání, jo, že jsem to tak kápla, tak nějak sem, tu. Jo, je to symbolický, nemusí to být úplně přesně všechno zakapaný a hermeticky uzavřený. Pokud máte takovouhle maličkou skleničku, tak je jasný, že tady se vám to povede zakapat úplně kompletně, ale když máte takovouhle velkou sklenici, tak u toho prostě nebudete trávit rok. Jo, je to úplně zbytečný, důležitý je ten symbolismus, důležitý je ten záměr, který jste tomu dali. Pokud ještě chcete, co mě ještě tak napadlo, tak můžete použít i kokos, ten taky jako odhání zlý oko, okolní síly, pokud se vám třeba nedaří ta ochrana nebo máte problém s tím, že jste málo chránění. Takže ještě doporučuji přidat kokos, ten mám ve skříni a ku podivu jsem ho ani nepoužila, protože já mám ochrany mnohem víc. Já doporučuji používat více druhů ochrany, já používám Archanděla Michaela, svýho přisluhovače, tu sklenici, plus ještě na dveře si kreslím nějaký symboly, to ještě s váma budu dělat.
abych ho obnovila. Tyhle ty věci je dobrý jednou za čas obnovovat. Doporučuji tuhle sklenici předělávat každý měsíc na novoluní. Jo? Teďka v lednu to bude, myslím, 17. ledna, proto tohleto video vyjde teďka. Nemusíte to dělat vysloveně 31. na nový rok nebo 1. ledna na nový rok. Prostě když to uděláte v měsíci lednu, nastavíte si to v měsíci lednu třeba při novoluní, kdy se zasívají nový myšlenky, to nový do dalšího měsíce, tak je to úplně jedno. Prostě když se vám to bude chtít udělat, tak to udělejte, nemusíte to dělat hned na nový rok. Doporučuji tyhle ochranný kouzla, jak už jsem zmiňovala, někam schovat, nikomu neukazovat. Já ho mám třeba uložený ve skříni. Jo? Ve skříni, kde mám svůj koutek magický, tak tam mám svůj prostě ochranný spell ve sklenici a takhle si budu dělat ochranu v únoru. V únoru na novoluní si budu dělat novou ochranu, abych ji obnovila. Jo? Takže tu ochranu doporučuji dělat každý měsíc na novoluní. Dáváte tím záměr na další měsíční období, na další cyklus. Dále budeme potřebovat křídy, protože budeme kreslit protektivní znak na dveře. Já konkrétně budu kreslit očišťovací, ochraňovací pentagram, ten, který se kreslí od shora nahoru. Jo. Budu ho kreslit na dveře křídou, plus si to nechám požehnat archandělem Michaelem, který ho budu volat. Na chodbě vám nebudu točit, protože mě můžou slyšet sousedi, takže jenom uvidíte, jak to tam kreslím. Moc to nebude vidět, ale to nám vůbec nevadí. Důležitý je, že my víme, že to tam je a jdeme na to. Tak, ochranný pentagram máme nakreslený, tak trošku se mi u toho zlomila křída, což vůbec nevadí. Vy nemusíte kreslit pentagram, můžete použít runy, můžete použít jiné ochranné znaky, ať už je to zvyky, ať už je to z křesťanství, ať už je to cokoliv. Záleží konkrétně na vašich preferencích a na tom, co vy máte rádi. Pokud nemáte křídy, tak klidně můžete kreslit jenom energii ve vzduchu, třeba na vaše dveře, to by taky mělo fungovat. Zase doporučuju to obnovovat zase tak jednou měsíčně, ideálně zase na novoluní, abyste nastavili ochranu na další nový měsíc stejně tak jako tu sklenici, o které jsme si předtím povídali. Jako další tady mám jednoduchý skořicový rituál na přivolání prosperity. Zase opět doporučuji opakovat každý měsíc na novoluní, ať si ten záměr znovu připomenete. Co s tou skořicí budeme dělat? No, je to dost jednoduchý, já vám to hned ukážu. Právě se dívám směrem z chodby v mém bytě do mýho pokoje. Jo, a co budu dělat? Budu sem rozfoukávat skořici pro prosperitu. Je to takovej hodně jednoduchý rituál. Nasypete si trochu skořice do ruky. Jo, tohle je fakt hodně málo, ale dobře. Tak, vezmete, budete u toho pamatovat záměr, jo, vždycky je to hodně o záměru, nejenom o těch ingrediencích, ten záměr je důležitý. Takže tady bude prosperita do nového roku všeobecně a zase budu to opakovat každý měsíc, jak už jsem říkala. A sfouknete dovnitř, do pokoje, jo, dovnitř, do bytu, ne ven, to byste si vaši prosperitu odfoukávali pryč. No a máme hotovo, to je celý. Jak říkám, k těm mini rituálům nebudete potřebovat moc věcí. Jenom základní nějaký suroviny a koření. Ještě dobrá věc, kterou jsem zapomněla zmínit, je k tomu skořicovým rituálu, že vlastně můžete požádat i archanděla Uriela, což je archanděl prosperity, bohatství, materiálních věcí, element země, tak ho můžete požádat o požehnání i pro ten malý skořicový rituál. Pomoc archandělů a jiných bytostí se vždycky hodí. Pokud máte nějakou svoji jinou oblíbenou bytost, klidně použijte jinou oblíbenou bytost. Já používám archanděly, protože s nimi pracuji prakticky na denní bázi. Dál určitě můžete dělat i jiný rituál, jo? Třeba pokud máte nějaký specifický cíl na tento rok, tak si můžete udělat rituál pro tyto specifické cíle. Můžete si udělat nějaký všeobecný rituál na prosperitu, udělat se nějaký všeobecný rituál na očištění se z toho, co už nechcete si nést do nového roku.
z minulého roku, jo, třeba já dneska budu konkrétně dělat LBRP a LBRH, neboli malý očišťovací rituál pentagramu a malý očišťovací rituál hexagramu k tomu, abych se očistila od věcí z minulého roku. Já je specificky pojedu dělat na dobrý místo, jako takový ty vysoce energetický místa, který vám vlastně pomáhají ještě s tím jako podpořit ten váš záměr. To je další jako součást toho mýho novoročního rituálu. Pojedu na energeticky silný místo, na Andělskou horu konkrétně, kde asi budu dělat to LBRP. Je to zároveň jak můj výhled, tak zároveň i takový nastavení dalšího roku. Dál, co jsem se dělala, to už ale není tolik magický a s magií to tolik nesouvisí, jsou cíle na rok 2026. Tady jsem si udělala v Pages soubor, můžete si to udělat ve Wordu, jo, já jsem tam dala barevný pozadí, dala jsem tam cíle, napsala jsem si tam cíle a dala jsem tam k tomu takový čtverečky, do kterých potom budu odškrtávat, zda jsem ten cíl splnila, jo. Tohle to si vytisknu, přilepím si to tady asi někam na zeď nebo na skříň a budu postupně odškrtávat. Nejsou to úplně takový ambiciozní cíle, spíš jsou to cíle hlavně na můj pokrok, abych se dál vnitřně uzdravovala, abych pokračovala se svýma YouTube kanálama, tak jak pokračuju, abych pokračovala dobře se svým podnikáním, abych pokračovala v rozvoji svých přátelství. Jsou to spíš takovýhle cíle, než nějaký úplně konkrétní cíle. Je důležitý zaměřit se s cíli na to, abyste je dokázali ovlivnit. Jo? Pokud máte YouTube kanál a chcete získat 100 000 odběratelů, tak to těžce ovlivníte, není to úplně jako ve vašich silách, jako můžete si pomoct rituálem a tak dále, ale jsou asi lepší cíle, které si můžete nastavit, které můžete vysloveně vy sami ovlivnit. Takže cíle jsou určitě dobrý. S tím souvisí i zhodnocování cílů za minulý rok. Já tady mám na papírku napsané cíle za minulý rok. Některý 100% vím, že jsem splnila, některý 100% vím, že jsem nesplnila. Dokonce mám tady i cíle z roku 24, mám tady i cíle z roku 25 a koukám, že se občas točím ve stejných kruzích. Jo, tady jsem si dávala hodně cíle, který třeba nedokážu jako ovlivnit, jo. Kolik budu mít na TikToku, kolik budu mít jako na YouTube. To jsou věci, které úplně asi není možné, abych já ovlivnila. Ano, můžu pravidelně přidávat videa, což dělám. Ano, můžu se snažit dělat virální content, což jako není úplně asi můj cíl. Doporučuji fakt si dávat cíle, který reálně můžete vy ovlivnit a splnit vaší pílí, než který závisí na algoritmu. Taky, co dělám na nový rok specificky na prvního, je, že si dávám den sama pro sebe, kdy se věnuju tomu, co já jenom chci, nikdo jiný mi do toho nemůže kecat a to je přesně ten den, kdy dělám tyhle rituály, dělám specificky věci pro sebe. Teďka specificky pracuju hodně na psaní knížky, na psaní dalších scénářů, na svém kontentu hodně. Snažím se i odpočívat a dělat nějaký magický rituály. Takže tohle je pro dnešní video všechno. Tohle jsou nějaký základní věci, které dělám na nový rok. Doufám, že se vám tyhle tipy líbily a já vám přeju hodně štěstí do nového roku a napište mi, zda vy máte nějaký rituál, který v novém roce děláte a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a pa! A pokud byste chtěli ode mě nějakou službu, tak mi můžete napsat na e-mail.